Hynek říkal, že vlastně jsem jeho vlastně, co to je, nevím, Hynek je pro mě školitel na UMPRUM jako v doktorantském studiu, nevím, co jsem vlastně já. Jsi doktorant. Doktorant. Já jsem studoval jako magisterský studium a předtím jsem začínal v Ústí nad Labem na Fakultě umění a designu u Pavla Baňky. A ten začátek vlastně u Pavla Baňky byl vlastně jako stěžejní v tom, že on mi vlastně ukázal některé věci, kterými jsem se pak jako ubíral dál, a myslím si, že vlastně i ta výstava, která je teďka u Sudka, po, když jsem u něj studoval, nevím, třeba před 8 lety, tak vlastně dost vlastně jakoby, tam jsou paralely, které jsou právě jako s tím Pavlem Baňkou jako spjatý. První věc, co tady vlastně ukážu, je, tam bylo zásadní s tím Pavlem Baňkou, že vlastně on mě v nějakém prvním ročníku téměř, no na konci prvního ročníku mě vzal do svého ateliéru a dělal jsem asi 2 roky nebo 3 roky asistenta. Asistenta ve smyslu, že vlastně jsem mu pomáhal zvětšovat jeho fotografie a připravovat jeho výstavy. A to bylo vlastně najednou jako strašně důležité v tom, že mi vlastně ukázal, jak udělat metrovou barevnou fotografii v komoře a jak udělat černobílou velkou fotografii a vlastně jak pracovat jako s fotografií, jako s určitou, jako jakým jako řemeslem vlastně bez jakýhokoliv jako omezení a bez nějakých vlastně jako toho být něčím závislý, že vlastně jako ten fotografický vlastně trošku závislý na nějaký jako technologii, je vlastně mám pocit, že je vlastně závislý na 2 věcech, je závislý na nějakém jako vnějším kontextu toho objektu, který sleduje, to znamená, že vlastně vždycky tam odfocuje něco, a pak je závislý vlastně na nějakým tom technickým jako procesu, to znamená, že jako musí mít nějaký foťák a vlastně pak musí ještě nějakým způsobem jako zpracovat ten výstup. A tyhle 2 věci vlastně mě najednou vlastně pomohl právě jako skrze tu fotokomoru velkou, kterou Pavel Baňka má, tak vlastně mi ukázal vlastně jako, že to jde i bez toho. Že vlastně jde najít vlastně nějakým způsobem, ne že by on to přímo jako dělal, ale vlastně jako při té jeho práci, při té práci s ním vlastně mi tam vlastně docházely určitý jako věci, jak to jde. Tohle byl vlastně takový jako asi první pokus, kdy jsem se vlastně jako snažil něco vlastně takový jako o čem mluvím jako vytvořit. Kdy toto je ze jedné jako zahraniční stáže v Anglii, kde jsem bydlel v takovém jako jednom domečku, který je vidět jako tam v těch řadovkách, které jsou dvoupatrový, nebo jako je přízemí a je vždycky jedno patro. Ty bytovky jsou stejné. A já jsem tam se snažil vytvořit vlastně nějaký jako, jsem si dal tak jako zadání, že vytvořím určitě jako vazbu k domovu. A mě se narodilo jako docela brzo vlastně děti a já jsem na té stáži už vlastně jako měl sebou jako syna. A přítelkyni v té době, přítelkyni a vlastně jsme tam museli pro toho Matyáše vlastně vytvořit určitě jako domov. A když jsme tam byli jako vlastně půl roku, tak jsem vlastně jako po několik měsících, tak jsem vlastně zjistil, že vlastně najednou, když se podívám jako do té poličky, do té kuchyně, že vlastně jako tam ten domov jako je jenom vlastně ty atributy, že ty konflikty mají prostě jenom etiketu nebo to mysli a vlastně chleba vypadá trošku jinak, ale vlastně furt toho mažem máslem a furt toho mažem jako marmeládou a jenom vlastně se proměnili vlastně jenom jako labely vlastně od těch věcí. A tak mi vlastně jako přišlo, že vlastně ten domov vlastně jako není úplně závislý na tom, kde jsme vlastně, ale na tom, jako jak vlastně jak my si ho poskládáme. A vždycky pak je poskládáme podle našeho nějaký jako řádu. Nicméně používáme ty místní jako vlastně produkty nebo místní jako prostředky, které tam jsou. A v té době jsme, nebo teď bydlíme ve Vršovicích ve 4-patrovém činžáku, tak jsem se vlastně pokusil vlastně si postavit vlastně takový jako dům. A to je takový jako sentimentální vlastně pozadí, jak vznikla tahle práce, ale prezentoval jsem to spíš jako jakousi konstruktivistickou fotografii, kde vlastně jsem pracoval, takže vlastně jsem chodil po té ulici a fotil jsem si to a sdílel jsem vlastně jednotlivý jako elementy toho domu a potřeboval jsem ho jenom postavit, takže jsem jako hledal jako kde bude nějaký suterén, kde bude nějaký první patro, kde bude ta římsa a potřeboval jsem levý kraj, pravý kraj, něco mezi tím. Potřeboval jsem, aby tam byl ten okap, který mám i veprostřed a takhle jsem postupoval do toho druhého patra a vlastně jsem chodil a fotografoval tak, že vlastně jsem nefotil jako kompozičně, ale vlastně jenom sbíral ten materiál, jsem to vlastně jako vždycky někde jako něco vzal a to jsem pak jako použil a je to analogová zvětšenina, takže jsem vlastně jako přejímal jako
to už od začátku pro mě vlastně bylo zásadní, že vlastně jako pracuji s nějakým jako materiálem, který si jako někde vezmu, ale jako téměř fyzicky a někde ho jako přidám a vlastně z toho skládám vlastně jako jakýsi vlastně svůj obraz. A takže to jakoby, aby to bylo rovný, tak je to vlastně rovnaný jako pod zvětšovákem, jako je to kipovaný ne v kamaře, ale jako zvětšovákem, aby tam byly ty rovný jako, aby to mělo ten rovný jako rám vlastně toho domu. V tomhle přístupu vlastně mě vlastně začalo vlastně jako jsem si říkal najednou, že vlastně mě to jako tohle téma vlastně jako zajímá vlastně jako pracovat s tou fotkou tak jako nekomponovatý vlastně, ale vlastně jako hlavně jako by ten, že ta fotka je vlastně na tom papíře, že vlastně jako ta fotka je ten papír a jestli ta fotka je malá nebo velká, že to je vlastně hrozně důležitý, že to má jako svůj význam a jestli je ta fotka jako lesklá nebo matná nebo jestli jako je stará pomačkaná, tak z tohohle vznikla vlastně tahle práce, která se jmenuje jako strop, která měla určitě jako kontext s nějakým jako vývojem takovým tomu bělohradskému termínu růstu, že vlastně jako všechno jako se vlastně směřuje k nějaký, jako všechno musí mít nějakou, jako, nějakou stoupající tendenci, nicméně vždycky jako narazíme na nějaký jako strop té věci, ať se snažíme jako jezdit co nejrychleji s autem, tak vlastně jako jezdíme tak rychle, dokud se jako nevybouráme, nebo vlastně stavíme ty domy tak vysoký, dokud nespadnou. A vždycky vlastně to symbolizuje určitou jako vyspělost, a nebo se vlastně takhle jako tváří a je to vlastně hrozně důležitý vlastně nějaký lidský jako snažení. Tak tady to je fotka Empire State Building z Rockefelleru, přičemž jako v té době, kdy jsem to fotil, tak to vlastně myslím, že zase byla jako nejvyšší budova New Yorku, protože dvojčata vzadu nejsou, ono to spadly. A jsou zaražený vlastně jako, ta fotka je zaražená vlastně o strop a vlastně to dává ten význam vlastně, že vlastně jako je to fotografie, která jako má něco sdělit, ale ten význam, tu hlavní složku tam sděluje vlastně ta její fyzická vlastně přítomnost a její fyzický jako podání. Tady tu včelu jako jenom v krátkosti, kde jsem jako rozvíjel nějakou jako prostorovost vlastně té předchozí myšlenky, že vlastně jako fotka může být vlastně prostorová. Tady mám teda hloupé fotky jenom, kde to sedí, ale je to tady ten včelí úl je vlastně polepený fotopapírem. Měl jsem to v ateliéru, nasvítil jsem to jako zvětšovákem a ten obraz byl vlastně jako letící. A ten papír byl vlastně i na té střížce od toho úlu. Když tady to je vlastně focený z pohledu, vlastně, kdy se to všechno spojíte v místě, kde byl zhruba ta objektiv toho zvětšováku, když bych šel o krok vedle, tak vlastně ten obraz se úplně jako roztříští a vlastně se rozparceluje vlastně na ty dílčí. Výstava se jmenovala Včela z úlu v pohledu, tady je ta včela, tady je ten úhel a ten pohled, jako na to se díváme. To bylo vlastně jako období, vlastně, kdy jsem končil v tom Ústí nad Labem, tady s tím jsem přišel na Umprum, kdy vlastně jsem měl v hlavě, že jsem začal vlastně jako nějaký jako vlastně věci, které jsem vlastně chtěl nějak způsobem realizovat. Zároveň jsem nebyl jako moc jako produktivní, i když tady se přiznám, jako, že jsem vlastně jako, ale jsem to jako v rámci jako rodiny jsem to jako vlastně netolik stíhal, takže jsem vlastně jako byl rád, že jsem vlastně dokázal realizovat věci, které jsem měl v hlavě. A nedělal jsem vlastně nic moc jako navíc, no. Takže vlastně nemám úplně odbočky, takže ve výsledku, když to pak prezentuju, tak vlastně to vypadá jako, že bych se, jako, že držím kontinuálně jako jednu linii vlastně těch věcí, ale je to tím, že prostě jsem měl časový prostor vlastně takový, že jsem vlastně dokázal dělat jenom to hlavní a nedokázal jsem se jako věnovat odbočkám. Tady je, i když bych třeba rád. Tady je takový diptych, kdy to kazetový rám, který má jako hloubku asi 5 cm, takže se tam vešlo, tady je vymodelovaná tady ta kostka. Je to vymodelovaný podobně jako z ABčka, když se modelují jako modílky. A je to vymodelovaný jako z fotopapíru a osvícený vlastně jako pod zvětšovákem ten vymodelovaný reliéf. A název je druhá část. A to je tím, že je tam všechno jako dvakrát. Je tam barevná a černobílá fotografie, to je první jako diptych. Druhý diptych je tady, že je čtverec, který je plochej.
na obraze tady je prostorový. Tady to je fotka noční, tříhodinová expozice, přičemž a je tam za mnou někde jako je malá pouliční lampa, která vlastně tam dodává to světlo při té dlouhé expozici, takže to trošku vypadá jako špatně naexponovaná denní jako fotka. A je tam venkovní výtah, který má bezpečnostní červený světýlko. A ono, když vlastně je tam úplná tma venku a nikdo tím tam nejezdí, tak to světlo vlastně udělá na ploše toho okna, čtverecového vlastně udělá takovou, že to vlastně vypadá jak červená plocha. A ten prostor, který je vnitřní, se najednou ztratí. Mě tam bavilo vlastně to, že to je vlastně světlo, který vlastně nám ničí ten prostorový jako ten pohled, pocit a vjem. Což ta fotografie vlastně s tím světlem dělá to samý. Tady to je vlastně kostka, která je vidět jako zvenku, zase jako je vlastně vidět jako ten vnější objem. Tady u toho je ten vnitřní. A ta kostka je vymodelovaná z toho papíru do toho tvaru, jak jsem já měl k ní ten jako k ní ten jako vztah. A takže vlastně simuluje vlastně jako přesně jako to nastavení a tu perspektivu, jakože tam není ta perspektivní zkratka jako fotografická nebo obrazová, ale je tam vlastně jako je tam v reálu jako vymodelovaná jakoby reliefně prostorově. Ono na té dokumentaci to tolik není vidět, ale je tady trošku vidět tady to světlá část, která je vlastně zastíněná, jako která vlastně nebyla osvícena. Takže to vlastně taková jako realistická. Zároveň to světlo pod tím zvětšovákem vlastně dělá ten kůžel, takže vlastně já, když jdu s tou fotkou jako vejš, tak ten obraz se zmenšuje, takže vlastně jako určitá perspektiva vlastně působí během toho kůželu, když já se tam pohybu. Takže ono to vlastně přesně jako fungovalo, že vlastně jako když jsem šel vejš, tak ono se to jako zmenšilo a přesně jako by ta perspektiva se tam vykreslila. Byl to pro mě takový jako důkaz, že vlastně jako takový můj důkaz, že to vlastně jako je, že fotka není plochá věc, ale je prostorová, jelikož to světlo je prostě jako je prostorový. Dá se s tím jako pracovat. Tady to jsou taky odbočky. A přišlo mi jako vlastně zajímavý, když jsem na začátku mluvil, že vlastně že ta fotografie je závislá na těch jako myslím těch dvou věcí, vlastně tom vnějším kontextu a vlastně tím technickým zpracování. To znamená, že jsme závislí na nějaký jako technologiích, ať je to lab nebo nějaký jako fotografický přístroje. Tak mi to prostě vadilo, takže tady to je emulze, která to vzniklo vlastně jako ten nápad vlastně na nějakou trošičku vlastně zakázku, protože jsem byl přizvaný na výstavu, která se jmenovala, už nevím, něco s formou, In Optima Forma, myslím, že se to jmenovala. A ta výstava byla o tom, že, nebo měla být o tom, že vlastně, že se jednotlivý ty práce, které budou vystaveny na výstavě, navzájem budou ovlivňovat. To bylo samozřejmě jako totálně naivní, jako ze strany těch kurátorů, jako přístup, protože vlastně tím díru jako to takhle jako nedělal, vlastně ty věci reagovaly tak, že byly vedle sebe. A vlastně si navzájem třeba překáželi, ale to prolnutí tam úplně nebylo. Ale nicméně to jako přišlo jako strašně jako zajímavý, že bych mohl tam realizovat vlastně emulzi, kterou jsem vlastně jako měl nějak jako v lednici, ale vlastně jsem nevěděl úplně, jak ji vlastně použít. A tady to mi vlastně jako vnuknuli určitě jako řešení vlastně, jak s ní naložit. Takže jsem si jako na tuto jako galerní zeď vlastně postavil velkou kameru obskuru, velkou, znamená, že jako 2x2,5 metru, takovou jako velkou krychli, světlotěsnou a vepředu byla dírka a nějakým způsobem se tam dalo jako vlézt, aniž bych tam jako dostal světlo. Ta kamera obskura byla kamerou obskuru a zároveň temnou komorou. Natřel jsem tam fotoemulzi a tou, na tu zadní stěnu, to má asi 2x2 metry. A tou dírkou jsem vlastně promítal obraz vlastně té galerie a té výstavy hlavně. Já jsem si spočítal tu expozici, kterou bych na to potřeboval, což bylo asi 56 hodin jako poledního světla, což nešlo, protože sice na tu výstavu byla asi jako 5 dní třeba
byla možnost vlastně realizovat, nicméně musel jsem to postavit a vlastně a bylo to někdy jako v březnu, takže to nešlo jako vlastně a to sluníčka bylo málo. Takže se tam jako nezrealizoval úplně všechno, neexponovalo, nicméně tady možná ještě bude detail, tady. A tady jsou protější okna, které vlastně zářejí, tady jsou trošku vidět boční. A tady jsou hlavně vidět stropní zářivky, ten obraz je převrácený Azuru nohama. Takže tím pádem se tam najednou dostala ta galerie. Pro mě to bylo jako úspěšný, tím pádem je to super, vyšlo to. A štěstí, že tady naproti byl teda jeden kluk, který to dělal na poslední chvíli, ale vlastně ty poslední 3 hodiny, kde já jsem to ještě měl čas jako exponovat, než jsem musel jako vlítnout dovnitř a vlastně to vyvolat, tak on tam dostavil pyramidku ze zářivek zase. Takže vlastně se tady nebo jako zobrazilo vlastně ta jeho skulptura nějaká, instalace. A mně se tam zároveň objevila jako nějaká jako věc. To znamená, že vlastně jsem si říkal, hurá, naplnilo se, nebo až se to jako teda vyvolalo, tak jako naplnilo se jako by to zadání, že vlastně jako je tam přímý otisk vlastně, nebo přímá komunikace vlastně s těma věcma. Je to takhle šmouhatý, protože se to vlastně jako je ta emulze vlastně na stěně a musí se to jako vyvolávat, celý ten fotografický proces to musí proběhnout. Takže se to musí vyvolat, musí se to předušit a musí se to ustálit, mělo by se to i opláchnout. Přičemž už jenom jako 2metrovou fotografii vlastně dost jako náročný, vlastně i když je na papíře a dobře udělaná, tak připravená vlastně fabrikou, tak je to těžké vlastně udělat. Takže tady jsem jako, a já jsem většinou ty věci vlastně dělám jako z první, že jako z prvního nápadu jdu domů jako na ostro, takže jsem si dělal jsem si zkoušku na malém sklíčku, tam se mi to nepovedlo a doufal jsem, že se to povede jako v tom velkém. A ono se to vlastně jako částečně nepovedlo, ale vlastně něco tam zůstalo, takže jsem byl jako spokojený. Ty cákna, co tam jsou proto, protože jsem jako to vyvával, jako že jsem měl takový rozprašovač, jsem si myslel, že to je geniální, jsem to rozprašoval. Ale ono vždycky, když cáknete tím rozprašovačem, tak se udělá čůrek takhle a udělají se tam, takže to nefungovalo. Takže jsou tam vznikly tady ty cákance. Pak jsem měl záložní plán, že vezmu houbu a prostě to houbu takhle vodu, ale ono, když to jako houbu děláte, tak zase odíráte tu emulzi, protože ona úplně nedrží. Prostě ten sádrokarton, na kterém to bylo, pak jsem zjistil, že je dobrá penetrace předtím, ale to jsem nevěděl v ten moment, tak jsem jako tu sedíral, takže to taky nešlo. Pak jsem měl ještě třetí plán, že jsem fakt snažil být připravený, tak jsem měl ještě netkanku. Takovou tu netkanou textíly, kterou jsem na to přiložil a snažil se to stříkat přes to. A to taky nefungovalo. Takže vlastně se to jako začalo už převolávat, začalo to být jako temný. Tak jsem začal jako panikařit, tak jsem to jako dal pryč rychle a přerušování jsem vynechal a šel jsem jako na ustalování, aby tam něco bylo. A začal jsem to jako stříkat a tak a ono to vlastně jako se začalo vypalovat a začaly tam jako mizet vlastně, jako všechno to začalo bělat, takže pak jsem to v jeden moment prostě jako celý polil kýblem vody a odešel jsem od toho a ono z toho vzniklo tohle. Tady z toho vlastně jsou vidět tady ty jako louže a který jsem pak se snažil vytřít, ale myslím, že to tam zůstalo ještě asi půl roku potom a ten sádrokarton musel jako obříznout a vyhodit, protože ono to všechno jako se vpilo jako dovnitř. Nicméně to bylo jako vlastně jako ten obraz vlastně, který tam byl, tak vlastně byl celkem jako vlastně se to nějak, mně to přišlo jako skvělý vlastně. A bylo fajn, že vlastně se to, že ještě mi asi za měsíc potom, nebo za 2 měsíce, ve Fotograf Gallery v tu dobu dělala kurátorku Edity Řápková a jí se to taky líbilo. Tak mi jako říkala, jestli nechci jako termín ve Fotograf Gallery a já jsem řekl, že jako skvělý a že mám takový nápad, že bych tam udělal tu emulzi, že se mi to jako fakt daří a tak to. Tak ona říkala, no bezvaný, jak jsem tam udělal jako takhle dva, tam jsou 2 místnosti, vlastně 3, ale ta jedna, ta byla na něco jiného využitá, už nevím na co. No a jediný, co jsem pak zjistil, že vlastně v té Fotograf galerii vlastně není nic proti. Že vlastně tam v tom té armaturce vlastně byla ta výstava a byly tam ty zářivky a já jsem jenom zjistil, že vlastně když jsem postavil tu boudu, že vlastně koukám do té stěny, která je úplně čistá a není tam co odfotit. Takže jsem trošku posunul tu dírku, aby tam jako vzniklo jako aspoň něco. Takže tady je zářivka, která je u stropu a jinak tohle je vlastně bílý. O tolik jsem jako za ten měsíc nedokázal jako vylepšit svůj jako přístup k tomu vyvolávání a ustalování, takže to dopadlo podobně.
A tady v tom druhém případě, tam teda byla, tam jako, tam vlastně něco bylo, tam byly dveře totiž vstupní. A ty se tady naštěstí jako povedly a na ty jsem si dal záležit, že jsem ještě svítil jako halogenama. Že jsem sice na to měl jako víc trošku času, ale stejně jsem věřil, že to úplně nepůjde, takže jsem svítil na to halogenama a takovýma těma zednickýma a snažil jsem se jako to, aby se tam opravdu jako otisklo. Tak ty tam jsou. Tak když vám to řeknu, jak je vidíte, kdybych vám to neřekl, tak je tam vůbec jako nevidíte, no, ale... No a... Takže jinak vidíte tenhle abstraktní obraz. Ještě jsem to vlastně pak jako... no a já jsem si říkal, že už to vlastně stačí, že už vlastně jako... dobrý, ale pak jsem se k tomu ještě vrátil tady. Což bylo ale jako jenom tak z toho důvodu, že vlastně to byla taková jako... soutěž, a do který vlastně se přihlašovalo někdy v květnu, zhruba když jsem dělal toho fotografa. A, ale vyhlášení bylo až v září a výstava pak byla, tady to mám napsané, až v prosinci. A já jsem musel jako se zavázat, že vlastně budu realizovat to, s čím se tam vlastně do té soutěže přihlásím. Takže já jsem se tam přihlásil s touhletou na tom jaře toho 2012, na jaře 2011 jsem si myslel, že to je úplně geniální. Takže jsem se tam přihlásil se s tím, a, ale jako v létě už jsem jako to nechtěl nikdy v životě dělat. No a tak jsem byl jako zavázaný, že tam udělám, ale tak jsem se, ale už jsem jako, takže jsem jenom jako se to snažil obejít, tak jsem to obešel, takže tady je, není už tam kamera obskura, je ta jenom tady, v téhle tý červený bedně. Tady myslím, že mám někde detail. Je tady. To má tady vepředu dírku, která není vidět, ale je to kamera obskura jakoby. Vzadu je emulze, natíral jsem to, když tam bylo zasnuto a byla tma. Ono je to, to bylo ve Filovce, v Předlicích, tam je tma, jako tam prostě nikdo v noci jako není, takže jsem to nemusel nic zatemňovat a tady jsou... Tady to jsem taky jen tak natřel a tady taky. A k tomu jsem postavil takovou konstrukci. Tohle bylo spíš takový jako, vlastně možná spíš jako scénický divadlo a tady byl oranžový filtr, to jsem si vlastně chtěl vyzkoušet, jak to bude fungovat. Ono, já jsem to vlastně jako připravil, pak byl den a večer bylo jako zahájení, vernisáž. Během toho dne vlastně to celý osvítilo. A tohle se tolik neosvítilo, protože ten červený filtr je jakoby ochranný. On není ochranný dokonale, on je ochranný jako na určitou dobu. Já myslím, že se uvádí v těch propagačních jako nebo v těch příbalových letácích, že vlastně se to dá nějakých 20 minut třeba a ještě k tomu to nesmí být jako tak intenzivní to světlo. Mělo by to nějaká 15W žárovka, což tady určitě to je jako víc než 15W. A takže se tam vlastně jako ten obraz, který se tam promítal a ono, i když ten obraz vlastně jako nevyvoláte, tak on se tam udělá po nějaký době. Vlastně na této bázi funguje třeba solarografie, že vlastně jako osvicujete papír třeba měsíc a on vlastně jako tam ten obraz jako zjeví. Když to nevyvoláte, to jenom, že to jako nezvýrazníte, nezintenzivníte ten obraz. Ale ono se to dřív zničilo samozřejmě, než se tam, takže to byla taková utopistická vlastně jako cesta vlastně k obrazu. Spíš šlo o nějaký jako proces a o to takový jako ukázat vlastně, že ten obraz vlastně jako tam je, já jsem to i nazval jako nyní a zde a vlastně jako ono se to neustále vlastně jako měnilo, ono se to jako ničilo, ten obraz, který tam jako vznikal, tak zároveň jako mnohem dřív zanikal. Během té vernisáže tady do toho někdo kopnul a se to tam celý jako spadlo, takže se to vlastně osvítilo za tím filtrem, ale byl tam vidět ten jako bílej čtverec. A tohle pak tam, protože to byla soutěž, tak během toho večera bylo vyhlášení, já to s touhle věcí nevyhrál, ale každopádně se to oslavovalo, ty jiný vítězové, a tohle sklo, tady je sklo, který se rozplákalo během toho, protože ta oslava probíhala samozřejmě v té galerii. Nicméně tahle ta destrukce, vlastně, když to třeba někdo rozplákal to sklo, tak vlastně mi to přišlo úplně jako skvělý, protože pak, když jsem to viděl, že když jsem odcházel, tak tohle bylo schozený, tohle bylo trošku odchlíplý a tohle vlastně bylo rozflákaný a přišlo mi jako ta destrukce vlastně toho celého, vlastně mi přišlo jako, že to vlastně s ním sedí. Že vlastně jsem tam jenom něco vlastně jako vyvařil a něco nainstaloval, ale vlastně ten moment, jak jsem to jako dodělal a dal jsem ty ruce pryč, tak v ten moment to vlastně se začalo ničit a to mě vlastně jako bavilo, že vlastně to je jenom jako teď a tady a za chvilku už to je zase jinak a vlastně pak to skončí a bude to tam a tak. Jo,
Tady to jsou takový monochromy, které jsou osvícený, zmačkaný papír nebo ohnutý papír. K tomu se vrátím jako pozdější. Ještě jenom ukážu, že vlastně tady že jsem udělal takovouhle jako, je to vlastně jako předstupeň nějakého nějaký práce, která bude potom. Nicméně jsem jako tyhle práce byly vlastně jako nějakým způsobem dílčí a já jsem si říkal, že bych to chtěl vlastně jako nějak jako ucelit a vlastně dát to do nějaký jako nějakýho ucelenějšího vlastně významu a nějaký jako spojitosti a protože v téhle době možná už jsem měl děti dvě, takže vlastně to focení probíhalo většinou na dovolení tak tady to je hotel Zenit, který a tohle vlastně nebylo z dovolení s dětma, ale prostě je to hotel Zenit, který jsem to je ve městě Neum u moře, který v Bosna Hercegovina má jako takový má takový jako asi 4 km možná víc, prostě takový pás u moře a vlastně my jsme jeli do Dubrovníku. Mě tam hrozně jako baví, že vlastně když jedete v Chorvatsku a chcete projet Chorvatsko, tak musíte mít sebou pás vlastně, abyste se dostali do druhé části vlastně Chorvatska a je tam vlastně tenhle ten jakoby ten výčnělek vlastně té Bosny a Hercegoviny. To mě vlastně jako strašně jako vlastně bavilo to, nad tím přemýšlel vlastně tady to roztříštění, vlastně ta Jugoslávie je vlastně jako roztříštěná a jak vlastně třeba vznikne to, že je vlastně jako Chorvatsko, který vlastně se projíždí skrze jiný stát. A tam je vlastně to je jakoby taková riviera vlastně té Bosny a Hercegoviny a je to vlastně takový jako úpatí dolů a jsou tam velký hotely, tady to je jeden z těch velkých, větších, který se jmenuje Hotel Zenit. Tohle je vlastně takový jako vstupní portál, tudy se tam vchází. Já jsem tam byl asi před 15 lety na takovým jako týdenním jako sportovním soustředění mezinárodním. Takže jsem jako k tomu hotelu chtěl jet, že jsem si na ně jako vzpomínal, že tam jako je. A pak když jsme zaparkovali tady jako před tím hotelem, kde mám někde auto, tak jsem koukal na to, že vlastně co to je za ten hotel, že vlastně jako je tam to zrcadlo. V té době jsem jako vlastně končil Umprum a musel jsem číst jako nějakou povinnou literaturu a to zrcadlo se dost často jako objevovalo v těch starších jako textech. A ten hotel Zenit, vlastně si říkal, že ten Zenit vlastně taky vlastně zajímavý a to, že ten hotel vlastně jako je někde jako schovaný a tady to je vstupní portál někam. Mě najednou přišlo jako dobrý, ale vlastně jsem vůbec nevěděl, co s tím, tak jsem si to takhle jako vyfotil takovým jako německým stylem a odvezl jsem to domů. A pak jsem vlastně po létě začal jako vlastně pracovat na diplomce a vytáhl jsem tuhle fotku a říkal jsem si, že vlastně jako tohle je vlastně mým jako základním kamenem, že bude jako, že vlastně jako je to určité jako ten hotel, že vlastně jako určitá analogie vlastně jako světa, že vlastně je to něco jako právě hotel Chelsea třeba v New Yorku, kde se dalo žít třeba 2 roky, aniž by se opustil ten hotel a vlastně je to takový jako svět sám pro sebe, je to taková jako imaginace vlastně světa. I tenhle ten komplex vlastně v sobě má jako posilovnu a má tam jako všechny jako jídelnu a ubytování, že vlastně se to nemusí opouštět. Vlastně i ty hotelové komplexy jako někde v Egyptě vlastně taky se Egyptem nemají nic společného, ale vlastně dá se tam klidně přežívat. Takže proto ten hotel a že to je vlastně jako určitá konstrukce, skryt jako vnitřní konstrukce. A říkal jsem si, že vlastně jako vlastně já ty svoje věci vlastně mám taky takový jako vykonstruovaný, dost vlastně jako labilní, dost jsou vlastně jako spochybnitelný, ale vlastně je to určitá konstrukce, kterou si jako vytvářím. Takže ta fotka se mi stala jako ústřední. Tady to je pozvánka vlastně na výstavu, která a ta výstava byla diplomkou, která byla v galerii 35 metrů čtverečních. A ta fotka vlastně tady byla jenom na té pozvánce, že vlastně nebyla vůbec na výstavě, ale vlastně byla jako určitým jako stupním, vlastně jako stupenkou. Protože vlastně to, co se děje na té výstavě, už na té fotografii není, už je vlastně za tímhle tím vlastně stupem a skrytá vlastně zase jako za tím. A jako je to klišé, ale vlastně něco jako za zrcadlem. Ten Zenit je teda jako v podstatě je to nadhlavník, ale já jsem si vždycky říkal, že to je jako horizont. Ale jakože vím, že to není horizont, ale já jsem si to tak prostě říkal. Horizont takovej ten, který my jdeme a vlastně jsme tou rafičkou a ta krajina se jako tam někde jako odkrývá a tam vzadu vlastně mizí. My vlastně jsme tím jako tím hybatelem, stejně jako v čase vlastně jako vteřinovou ručičkou, která se vzdaluje od něčeho a k něčemu přichází. A
Takhle vypadal, no. Taky dobrý, to je ta čára, která jakoby vede skrz tvojí hlavu jakoby do vesmíru. To je taky jakoby, že jo? Jenom jakoby, když si to člověk představuje těma svýma očima, tak to není tak poetický, ale když si to představuje, jako když odzoomuješ z té planety a vidíš tu čáru, která ti vede jako z hlavy nahoru, tak je to fakt dobrý. Tak je to trafička. Je to úplně v pohodě. Jako, to... Dobrý, já jsem si byl jistý, jenom jsem nevěděl. Jenom že... to není jakoby ta čára z toho možný, jo. Z toho, co jde, jako by na ten co jde tam. Ale je to prostě skrz hlavu jako do vesmíru, to je lepší. Jako je to je lepší a to jsem si neuměl představit úplně asi. Ale musíš teď už jsem... Musím umovat, no. díky. takhle vypadala ta výstava, přičem jsem tam dal tady ten... tady to je barevný papír. Já jsem vlastně v té době jako dělal vlastně nějaké jako zakázky, že jsem jako občas někomu něco zvětšoval a vždycky mi zběhoval materiál, to byl taky výhodný. Jsem zvětšoval nějaký barevné fotky a vždycky se koupí barevný papír, jak to je 50mm role, takže jsem jako mohl tak jako hýřit pak jako tím materiálem. Tak tady jsem jako takhle vytáhl 20 metrů jako z té role a když jsem nainstaloval ty věci, které jsou v té druhé místnosti, tak tý, a poslední věc, kterou jsem dal, tak jsem jako za tmy vytáhl papír a takhle jsem jako secvaknul s ponkama. Jak jsem to potmě tam pokrčil a udělal jsem to jako v noci a zavřel jsem a zamknul jsem a odešel jsem. A pak se druhý den vlastně jako byla večer ta vernisáž a ten první, když se to jako otevřelo v těch, nevím kolik tam bylo, 6, tak se vlastně otevřelo, rozsvítilo a ono se to osvítilo. Byl vlastně první takový osvit a tenhle papír se vlastně osvítil. Tady v těch místech, kde to je fialový, jak je to osvícený, tam, kde je to takhle složený, tak vlastně to bylo neosvícený, uzavřený. A promiň, to je... Jak se jmenuje to s tou kočkou, jak jsme tady probírali? Schrödinger. To jsme probírali minule. Znáš Schrödingerovu kočku? Jo. Jo, okay. Jo, že to tady jako by... Některý studenti už taky na tom věci. Prosím? Že to studenti občas jako na to narážejí, no. Už se mi to stalo dvakrát. Já jsem to předtím nevěděl, oni mi to jako řekli. Já už to vím asi 3 neděle, myslím. tak, ne víc vlastně, ale jako před 3 neděle se mi to zopakovalo. Ale tak tady se to vlastně jako osvítilo a vlastně tam vzniknula jako určitá stopa, paměť, vlastně jako to pro mě bylo zásadní, že vlastně se tam jako něco zobrazilo, něco zaznamenalo. A ta galerie funguje tak, že vlastně ona nemá žádný okna a vždycky, když tam ten návštěvník chce jít, tak tam vlastně přijde, rozsvítí, podívá se, zhasne, odejde. To znamená, že to vrství. A většinou, když tam někdo přijde a ten papír prostě do něj kopne třeba, nebo protože to bylo až ke dveřím téměř, jako ne každý, někteří byli jako opatrní, ale jako ty šlápoty občas tady objevily a ten papír se hejbal. Takže vlastně on, když se pohnul, tak vlastně se tam zase trošku osvítil a byl tam takový, jako, takový vějíř vlastně maličko, byl vidět. Tenhle ten papír barevnej je v tomhle tom, mi byl jako užitečnější než ten černobílý. Černobílý, když se vytáhne, tak je žlutý a fialový strašně pomaličku, nebo ta černobílá emulze. Tak funguje, pomalu reaguje, když to ten barevný, když se vytáhne, tak je neznatelně, jako to nevidíte vlastně bílou. Vlastně to odkryjete a hned je to růžový, až fialový pak. Takže vlastně jako tam nevidím ten moment, jako kdy to není. Vlastně v momentě, kdy se podívám, tak už mě to taky vidí. Což pro mě bylo jako zásadní, že vlastně tenhle ten přímý kontakt, že vlastně někdo, jako já přijdu a chci se podívat, tak on už mě taky vidí a už se to jako, už se změní, už se jakoby, už hnedka vyplaším. A kočka je mrtvá, okamžitě, otevřu krabici a vybuchne to. Prostě já se chci podívat, ale vlastně jako tím to zničím. Což se jako dělo a tady to trošku jako mělo podpořit. To jsou takový jako skla, které jsou naskalených asi 6 a když se, oni se jako lesknou a odráže, když se na nich podíváte, tak vlastně jak je míc, tak ono se tam jako ten obraz jako rozvrství, takže byste se tam podíval, že jste tam 6x. Takže vlastně tady z toho vám mělo jakoby možná to mělo napovědět trošku vlastně nějaký vrstvení a nějaký jako a to zobrazování, že vlastně jako je to, že ten pohled vlastně je rozvostřený. A my vlastně ostříme na určitou jako i to převostřování, i vlastně jako nejvíc je to vlastně při tom focení je to vlastně nejvíc vidět, když se kouká skrze objektiv, kde vlastně tu zónu ostrosti nebo tak vlastně my to
my to vlastně jako ostříme, tím očima se to vlastně tolik neuvědomuje, to přeostřování, ale tím objektivem, kde to je objektivní, tak vlastně tam to funguje nejvíc. Možná přeskočím ještě sem, jo, tady mi asi, tady nemám detail, no, ale to popíšu, tady, možná tam mám někde detail vlastně. Tady, tak to není úplně detail, ale trošku. Tady to je ze stejné cesty, kde jsem byl v tom Neumu, kde je ten hotel, a to je z Národního parku Krk, nebo Krka, nevím, Krka, kde je strašně moc turistů a chodí se tam po takové jako cestičce a jsou tam ty vodopády a jezírka a laguny a je tam strašně moc ryb. A ta voda je křišťálově čistá, všechno je vidět. A oni všichni, jako každý, kdo nefotí na jeden foták, fotí na dva, jakože tam všichni strašně fotí. Já jsem samozřejmě taky jako s nima fotil a oni vždycky jako fotili vlastně a byli vlastně nespokojení s tím, že vlastně buď tam byly ty ryby, nebo tam bylo, ale zase do toho lezly ty stíny a ty odlesky. Vlastně to nebylo možné bez nějakého polarizačního filtru vlastně vyfotit jednu věc, protože když se na to podívám očima, tak vlastně vidím ryby a nevnímám, jako co se tam odráží a nevnímám těch více obrazů, které jsou v tom jednom pohledu. A mě tady to vlastně začalo strašně vadit, že jsem vlastně tam nasekal ty fotky jako těch ryb, který byl jako fascinující, a zároveň se tam bavili ty odlesky a ta fotografie je hrozný vlastně takový jako zmatek tím, že vlastně je tam strašně moc jako vrstev vlastně těch obrazů dohromady. Ještě jsem si vybíral tam, kde vlastně jako procházelo pak třeba světlo, takže vlastně bylo vidět jako dno, bylo vidět vlastně jako ta voda jako nějaká hmota, kterým jako se vznášely ty ryby, ale ta voda byla úplně křišťálová, takže vlastně byla neviditelná. V tom lítaly ty ryby, do toho byly ty stromy, které vlastně se odrážely od té jako hladiny, která se ani nevlnila, takže vlastně jako bylo těžké vlastně se zorientovat, co je odlesk a co vlastně ne. Takže to je vlastně takové jako vrstvení jako v tom jednom obraze. A ještě tady byly takovéhle latě, kde je fotopapír, který jsem v komoře vlastně jako zatížil tou latí a osvítil. Tím tam vzniknul tady ten bílej stín, takový jako čistý fotogram. A pak jsem to sundal a vyvolal a vypnul a přinesl jsem to zase do té galerie, kde jsem to zase dal tu tyč a zase jsem to tím podepřel. A je to vlastně jediný ten jako to, co ta lať to drží, ten papír. A když tu leď sundám, nebo do ní jako někdo kopne, nebo, tak to spadne celý. A to je právě ta konstrukce vlastně, toho hotelu Zenit, ta moje konstrukce toho obrazu, že si vlastně jako vykonstruji nějakou hovadinu, kterou vlastně, jako, která je těžce jako labilní a já si myslím, že to dává smysl, ale je to vlastně to jako drží tak jako na nitkách. Takže to vlastně celý padá, takže tenhle ten obraz, který tam je, vlastně drží na té lati, drží vlastně jako už tou, jako ta lať tam vytvořila ten obraz, tam vytvořila tu linii a jakoby nějakou jako základní kompozici a zároveň to podpírá, jako drží to na té stěně, aby to vůbec bylo jako vidět a tak. A do toho tam je stropní vysvětlení, který tam dělá tady ten stín, který je taky zábavný, že tam prostě jako vytváří zase ten aktuální vlastně nějaký jako aktuální situaci. Tak tenhle motiv jsem ještě zopakoval, nebo vlastně tenhle tomu předcházel, kde je věž, jak jsem byl s těma dětma doma, jak jsem prostě s nima jako stavěl z lega a s takovým jako stičkama, jak jsem stavěl jako ty věže, to, co ty děti taky dělají. Mě to možná bavilo víc teda ještě, protože jsem se snažil být vyšší než oni a oni to vždycky bořili, mě to nebavilo teda bořit, ale vlastně pak jsem to jako, se snažil jako fotit v tom momentě, kdy se to jako bourá, takže jsem se jako snažil zachytit ten okamžik, který jsem pak podpíral tou letí taky, že vlastně je to takový jako něco se jako ten okamžik je zachycený jako a ta leť to vlastně jako drží vlastně v určitý moment. Tady ty kytky jsem vlastně, jo, tady jsou kytky, které jsem pak rozvíjel ještě dál, vlastně i u toho, pak na konci u toho sudka jsou taky přítomní. Tady je vlastně jejich první verze, která je dělaná na sibachromy, nebo ty sibachromy jsou technologie, která vlastně už teda skončila v roce 2011, ale ono někdy po roce 2000, nebo kdy to koupil Ilford a změnil se ten název na Ilfochrom, ale podstatně je to, že vlastně ten sibachrom je exkluzivní materiál, který se dělá z diáku a je to taková jako vlajková loď, taková jako exkluzivní jako materiál, který je nádherně jako saturovaný, nádherně ostrý. Jsem tak trošku chtěl vlastně jako vystavit ten materiál, ten obraz a přemýšlel jsem, jak vlastně ten obraz jako odstranit, vlastně jako vymazat, aby neměl žádný vlastně jako
aby mi tam do toho nelezlo něco, co jsem nechtěl, aby tam vystavil jenom jako obrázek. A když tam jako vyfotím Hinka, tak prostě všichni budou koukat na Hinka a na jeho brejle a jenom hlavu. A já jsem potřeboval tam dát něco, co vlastně jako bude nemít tyhle ty žádné asociace. Potřeboval jsem jako vlastně, tak jsem si zvolil ty květiny, že vlastně jsou takovým jako zástupným symbolem. Něco jako když někomu darujeme květiny, tak vlastně tím nedarujeme, nechceme dát někomu jako tulipán, ale chceme mu říct anebo dát něco vlastně jako jinýho. Takže vlastně něco je za těma květinama. Tak tady jsem vlastně chtěl vlastně jako být, jako udělat jako obraz, který je zatím vlastně, v tomhle moment jsem vlastně ještě neřekl vlastně, co je úplně zatím, protože jsem to asi nevěděl, nevím. A tohle ne. Hotel Zenit, tam to bylo Hotel Zenit vlastně, z téhle tý vlastně byla jako první výstava, první výstup a asi čtvrtě roku potom nebo půl roku potom možná, někdy v zimě, jsem připravil další výstavu, kterou jsem chtěl zůstat vlastně v tom tématu, protože mě to jako zajímalo. A chtěl jsem vlastně začít jako pracovat tak, a vždycky vlastně jsem tak jako přemýšlel, že vlastně ta fotografie nemá pro mě hodnotu jako vlastně nějakým určitým obrázkem, ale spíš jako určitou jako spíš objektem, který vlastně v určitý situaci něco vypovídá. Takže vlastně i ta výstava, když jsem pro ní hledal název, tak vlastně tam byl jasný ten Hotel Zenit a v tom druhém, když vlastně jsem chtěl jako v tom pracovat dál, tak jsem nechtěl dávat jiný název. Vlastně jsem chtěl zase zůstat, jako, protože to je furt jako Hotel Zenit. Ale vlastně ne, že bych jako chtěl vystavovat to samý, já jsem chtěl vystavovat zase jako něco jako dalšího, který to jako rozvíjí. Ale vlastně tím výsledným dílem spíš byla ta výstava, jako, takže Hotel Zenit vlastně se neskládá z jednotlivých fotek, ale spíš se skládá z jednotlivých jako těch výstav, jakoby těch situací. A tady pro tuhle výstavu byl asi stěžejní vlastně tady jsou zase ty kytky, teda, které jsou, ten Sibachrom se dělal ve dvou verzích, dělal se jako ten normální na papíru a pak, nebo on to byla jako plastová podložka, anebo jako translucent, což je jako průsvitný. Já jsem koupil nějaký výprodej, takže to bylo jako celý podjetý a už jako sešlý, takže to bylo celý zelený a už jsem tam nedokázal dotáhnout jako pořádně ty barvy, takže to bylo takový jako nazelenalý. To mi nějak nevadilo, hlavně, že to bylo průsvitný, ještě se to lesklo. Tady myslím, že snad budu mít ještě jednu, kde to vlastně prosvítá. To bylo vlastně jako důležité, že vlastně vystavuji nějaký obrázek. Takže to je za ten rok bylo důležité, to vlastně jako je nějaká jako věc. Jako, že to není obrázek na stěně, na který se máte podívat, říkat si, že to je hezký obrázek, ale že vlastně jako je to věc, která něco jako znamená, něco jako promlouvá, má nějaký význam. A má význam tak, jak je. A to, co je na ní, není tak podstatný, to je jenom prostředek, ale jako spíš to, co tam si z toho mám odnést, je zatím. Je vlastně tady to světlo vlastně na té stěně, dejme tomu. Tam vlastně vznikalo jako vlastně jako přechod k nějakým jako pokus o nějaký jako objekt vlastně, že ta fotografie vlastně je určitým jako objektem. A že vlastně jako zároveň ta plocha a prostorovost, ale chtěl jsem vlastně zůstat jako u té jako běžného zpracování, že vlastně jako je to fotografie, která vlastně jako já ji nějak jako osvítím a vlastně něco je, ale vlastně zase jak použiju jako různý papír a tak to vlastně nějakým způsobem promlouvá a jak ho vlastně jako, jestli vám dám otrhanou fotku, tak vlastně promlouvá o něčem, než když je větší čistá, než když je jako a tak tohle to je papír, který je takhle tím způsobem vohnutý a je barevný, osvícený jako filtrací a vyvolaný jako procesem jako na barevnou fotografii. Tady to je takový růžovější. A tady je moment, který je vlastně jako bílej, protože to je vlastně jako neosvícená část. Tady v tom momentě je to vlastně takový jako ten předěl, když takhle vlastně si tady můžu vzít asi jo. Tak ten papír je vlastně vzaný takhle je to nějak secvaklý. Jo, takhle, ale tak to nesedí. Takhle nějak jsem to dělal. Mm-hmm.
asi takhle. No, dejme tomu takhle, kdyby to bylo. To bylo nějak líp ještě. Takhle. Takhle. Ale tady to je z druhé strany. Tak já, asi to dělal jeden z mých asistentů. A tak každopádně tohle je ta neosvícená část, takhle je to na té stěně. Tahle ta část, tenhle ten jako oblouk, je vlastně jako na tom boku, já tam to svítím jako zepředu. Tohle je čelně, to je vlastně úplně nejtmavší, což je tady. To ještě vidět, tady, dejme tomu. Tady je to vlastně tmavý úplně, tady taky je to jako zelený. A tam je to vlastně jako totální nuda. To je vlastně jako místo, které vlastně jako vidělo to světlo úplně největší intenzitě, to vidělo všechno. To je nuda. Tady vlastně je ten předěl, který vidíme jenom z části, což jsou vlastně takový ty, jako když vidíme starou fotografii, která vlastně, nebo obraz, který je vlastně víc jako abstrahovaný, je tam toho víc, méně těch informací, tak vlastně si dokreslujeme vlastně, vlastně nějak probíhá nějaká imaginace na naší hlavě, takže vlastně jako je to pestřejší, zajímavější. Tak to v tomhle tom případě je vlastně tady ta červená, vlastně, nebo tady ty přechody, ty valéry, které tam jako vznikají, tak vlastně takhle jsem to aspoň vnímal. Tady to je bílý, protože to nic nevidělo, tak to je vlastně bílý, bez informace, nic tam není. Když se to zavisí jako na tu zeď, tak vlastně tam se přišlo do tý, na tu výstavu a viděli jsme toto. Tady ty, který tam jako visejí takhle jako v jedné řadě. Když jsme šli dozadu, tak vlastně, a ono to viselo jako takový ručník. A pak to za rohem vlastně, jsou ty, které vidíme hnedka z začátku. Tady vidíme jednu. A pak jich vidíme vlastně jako, tady možná ještě bude, jo. Tady jich je vlastně jako víc, že vlastně se to jako rozvíří do nějaké ještě barev. A naproti tomu je fotografie, která je jako taková jako paspartovaná, klasicky jako zádustovaná. A je tam, to jsou vlajky hotelu Zenit. Toho hotelu, který je na tom portálu, tak oni prostě jako na tom parkovišti, o kousek dál, jsou tyhle ty stěžně těch vlajek. Ty vlajky vlastně tam vlajou podobně jako tady to. A vlastně najednou by mělo vlastně jako dojít, že vlastně jako někde tady na obraze vlastně my vnímáme, jako koukáme tam na nějakou vlajku, která ta vlajka něco symbolizuje. Vlajka vždycky vlastně nějaký ten vlajkonož nese jako vlajku Británie, a to znamená, že tam nějaký britský národ. A tady je vlajka nějakého hotelu Zenit, který odkazuje vlastně k nějakému hotelu, nějaký instituci, ne, korporaci, nějaký jako něčemu, firmě. A tady to je vlajka, která vlastně odkazuje taky k něčemu, k nějakému jako významu. Mělo by vlastně jako je to zástupný vlastně takový jako symbol k nějakému širšímu jako celku významu. A který není úplně teda přesně jako definovaný, protože je prostě takový jako vymyšlený. A zároveň je to stále jako fotografie, která vlastně jako na kterou koukáme, která vlastně tím tvarem připomíná tu vlajku, a vlastně najednou jako já nemusím, to, ta konfrontace vlastně toho plochýho nebo toho informativního zobrazení tady a versus vlastně jako tady toho objektu, přičemž obojí je fotografie, jenom jedno je vlastně jako zdá se jako abstraktní, jenom nějakým jako nějakým gradientu, ale vlastně měl jsem pocit, že to vypovídá jako tu samou jako informaci. Že vlastně jako může být ta fotografie vlastně nezobrazivá a přesto jako dává tu jasnou jako definici, o čem to je. Tak a pak jsem ještě po třetí, tam už jsem teda udělal takovou jako, tohle nevím, jo. Udělal vlastně jako zpětnou, hotel Zenit zpětnou vlnu, což byla vlastně jako poslední vlastně etapa toho hotelu Zenit. Já jsem tam dal ten přídomek vlastně jako toho, té zpětné vlny, protože jsem to vlastně chtěl nějakým způsobem uzavřít. Že bych normálně dal jako jenom hotel Zenit, ale vlastně jsem chtěl jako to nějakým způsobem ještě jako zdůraznit to, že se to vlastně jako tím pádem jako zavírá. Tady ta vlna, jako fotografie vlny vlastně byla takový jako toho, vlastně jako nástrojem, která to měla vlastně jako naznačit, kde je to vlna, která je pod jezem. Jako podstatný vlastně to, že je to vlna jako na moři vlastně jako na ten břeh jako jde dopředu, kdežto ta pod jezem se vrací. Že vlastně je to ta zpětná vlna, která, kde ta voda jako přichází a ona se zase jako vlastně tím čelem vlastně dívá jako zpět
ale neustále v pohybu vlastně, jako běžíme. Něco jako je v Alence Žiržiu, ta královna, která radí, že musíme běžet tak dále, tak rychle, aby jsme byli alespoň jako na stejném místě. Tak vlastně ta se furt jako točí vlastně na, jako na stejném místě, ale neustále jako v pohybu, neustále pracuje, není to strnulost, vlastně není to ta, tak z toho jsou. Dal jsem to jako dohromady tady s těma vlajkama, protože jsem chtěl vlastně tam změnit ten význam, změnit jakoby, vlastně to postavení vůči jako těm vlnám, vlastně jako z té vlajky udělat najednou jako vlnu vlastně, jako jestli, že vlastně to jako narušit vlastně to čtení a vlastně jako dát to do takového jako zabalení. To pro, jako propojení, tady ještě zabalák, jo, on se tomu ještě tak možná i říká, no, jako vodácký termín. No. No, tady jsou taky tulipány to asi. Jsou jako pěkný. No, jsou tulipány. Má i nějaký název, ale myslím, že kompozice z tulipány. To je jako ideální fotografie. Tak, jo, tady to mám nějak zpřázený asi. Tohle je taky ta kamera obskura, ta se mi moc nepovedla, protože tady byly škvíry, takže byla dost temná, tak jsem tam nechal tu konstrukci ještě vlastně jako takový určitý proces. Ale byly tam vidět trošku sloupy, to bylo jako trošku zase na zadání, jako na takovou jako na výstavu, kde vlastně Pavel Vančá chtěl přesně jako něco, jako já jsem mu říkal, že to jako nezvládnu a on říkal, že to určitě zvládnu a nechali mi tam postavit takovýhle jako panel, který prostě byl absolutně nevyhovující a vlastně ta celá produkce byla taky taková jako neúplně vyhovující, takže jsem to prostě nějak urval, ale jediný co, že je tady co v kruhu, že vlastně jako během toho, co jsem tam jako to, tam nad tím špekuloval, jak to teda mám jako udělat, když to nejde. A ještě k tomu tady všude bylo jako strašně světla a velmi to prosvítalo i zezadu, právě protože mezi tím byly špíry. Tak jsem tam hledal vlastně nějak jako, jak to teda vyřešit, tak jediný, co jsem to změnil do toho kruhu, že vlastně mi došlo, že vlastně jako, když už se teda snažím jako odejít od toho formátu té fotografie, která mi jako přeturčuje vždycky ten papír, že jo, mám 13-18, nebo já nevím, tak vždycky, nebo plakát má nějaký formát 100x70 a takový vlastně předdefinovaný vlastně ty formáty a já jsem tu emulzí vlastně chtěl mít tu volnost vlastně. Tak vlastně mi došlo, proč jsem vlastně zůstal v tom čtverci, tak proto je tady ten kruh, že vlastně mi došlo, že vlastně ten kruh je vlastně v tom takový univerzálnější. Pak jsem to, no. Se nadechuješ jen tak, že... Ne, já jsem chtěl doplnit, že jsme tě pak dali, aby se dostal celou podlahu. No to ani nemám tady v tom, protože... Ty jsi to uměl potom. Tam, mi došla jedna věc totiž a z té Belgie. No, protože já jsem to vždycky dělal na stěnu a ta emulze, když se jakoby ustálí, tak je průhledná. A takže vlastně je tam vždycky jako kontrast černý a průhledný a nic vlastně. A já jsem si vždycky, jak jsem si myslel, že tam něco vlastně je a já jsem to udělal na Belgii, na podlahu, která byla totálně strakatá a skvrnitá a když jsem tam jako ustálil tu část, ta, co byla neosvícená, tak byla průsvitná a najednou tam prostě byly jenom ty, jako ty fleky té podlahy a tam nebylo nic vidět. Protože tam bylo jako jedno černý, jako nějaký světýlko a pak tam nebylo vůbec nic. Takže to bylo taky jako takový... no, já jsem z toho jako smutný nebyl, ale vlastně to byl určitě jako nezdar z toho původního záměru. No. Tak, mně se to líbilo v tom, jak se to vysvobodilo z toho formátu 18x24. To se absolutně vysvobodilo. To jo, to bylo úplně svobodný. Tam myslím, že jsem nezachoval ani už ten kruh. To jsem šel úplně jako... Tady to je, byla hezká jako možnost, to je zase v Ústí, kde je Galerie Buňka, což je taková... takový domeček s, jako s vitrínou, tak tady jsem taky udělal jako kouly. Tak to byla jako poslední vlastně, jako asi dále se s tou emulzí a doufám, že už jako opravdu poslední. Vždycky z toho jako, je to takový jako špinavý. A... jo, a tím pádem jsem jako, tady to taková jako mezi, ale vlastně jinak jsem, ten Hotel Zenit vlastně tou zpětnou vlnou jako končí. Nový téma, který jsem si vlastně jako který vzniklo, který jako tak nějak navazuje na ty na to na Hotel Zenit, ale vychází vlastně z nějakého jako jiného základního kamene, jako tam předtím byl ten hotel,
tak z kamenělina vychází jako z kameněliny, z jako toho kamene, s tou lasturou nějakou, trilobitem, který nemám, ale šel jsem ho teda najít do barandovských nebo do rodotínských skal. Tady jsem je našel. Oni obsahují vlastně, a tam jsou vlastně ty sesuvy vlastně těch šutrů, který vlastně jako, já jsem tam docela dlouho hledal, ještě jako 2 hodiny třeba. A nenašel jsem toho moc, ale našel jsem pár takových, jako občas nějaká mušlička nebo nějaký jako kus nějaký jako zvláštní jako trávy. Ale vlastně ty šutry tam jsou a jako je tam určitá jako minulost tím, že se to vlastně jako tam otevírá tím zvětráním, tou erozí. A vlastně najednou mi přišlo, že vlastně jako já nepotřebuji najít vlastně jako obrázek jako trilobita, já vlastně potřebuji jenom najít určitou jako sediment vlastně ten fragment vlastně nějaký jako historie a jenom ho jako přenést někam jinam. A rozhodně jsem nechtěl vlastně si už původně jsem si nechtěl půjčovat vlastně jako trilobity, který mají jako přesně ten obrázek. Ale vlastně zajímalo vlastně jako určitá ta sedimentace. Ta skamenělina vlastně vycházela z nějakého jako momentu jako ne jako úplně přímo jako trilobit jako skamenělina, ale spíš jako od slova jako skameně, že vlastně něco se jako zafixuje. Nevím, jestli tady mám asi na té pozvánce a na plakátě na tuhle výstavu, to je v Českých Budějovicích, Domě umění, tak vlastně jsem dal takovou sochu takového pána, který drží 2 koně. A takhle vlastně jako drží jako ve spřežení a oni to jsou nějaký divoký, který jako tak jako lítají a on je tak jako drží v tom zepětí. A je to socha. Jako vlastně to, že vlastně něco drží tady a něco drží tady a vlastně on je tím prostředníkem, který to drží jako pohromadě, něco jako vlastně přesýpací hodiny. Vlastně máme jako 2 baňky, které mají jako uprostřed nějaký ten uzlík, který jako skrze který to jde, skrze tu nitku třeba toho objektivu. A tady vlastně jako jsem použil diaprojektory, kde jsou na diáky nafocený kytky podobným vyznění, jako jsem ukázal ty předtím, jenom to jsou větší detaily. Je to tam v tom těch prvních sybachromech jsou tam víc jako květiny jako i s tím stonkem a s těma listama a tak, ale tady jsou vlastně jako spíš jako výřezy. Nějakým jako inspiračním vlastně zdrojem by byl Karl Blosfeld, který vlastně měl takovou jako tu praformu umění vlastně, kde to měl až jako vědecky vlastně jako daný, že vlastně ty listy mají určitý jako tvar a vlastně to je ten základní vlastně jako tvar vlastně i který je přírodní a který vlastně má ty kvality. A není vlastně jako třeba jako stejně vlastně i když jako obklý kousek někam dostáváme, tak vlastně se zase vracíme k tomuhle tvaru. Takže proto byl vlastně ten motiv té květiny. Přičemž jsem to nafotil na diáky a nazvětšoval jsem to na černobílý papír. Takže tady snad bude, až tam doklikám, tady vidět, jak to je tady maličky. A nechal jsem to takovýhle jako kolekci. Přičemž někde to je patrný, že to je jako negativ a někde to úplně jako zřejmý není. Tady u těch kapradin to úplně asi poznat není tohodle u toho listu. Zelená, když se vlastně jako když je černobílá a je to negativ nebo pozitiv, tak je to skoro stejný. U těch mízdy tam je ta zelená jako v nějakým určitým jako tónu už toho spektra světla, který jako na který už není senzibilovaný ten fotografický papír, i červená třeba, tak vlastně to se ztrácí. Tady to je červený rhododendron. Tak ten už je vlastně jako je pak bílej, vlastně ten papír se to nedokáže naexponovat. Takže vlastně maličko se to jako abstrahuje, stane to v těch tvarech. Na té výstavě bylo, tam jsou jako vlastně 3 místnosti. Tady to bylo na jedné straně, na jedné stěně a z druhé strany na to koukal takhle skrze filtr oranžovej. Koukal vlastně ten projektor, v kterém běželo těch 32, nebo kolik, 32, se tam točilo 32 těch diáků, z kterých to bylo zvětšovaný. Ten obraz nebyl vidět, vlastně letěl jako do prostoru. To, že vlastně na té výstavě ten obraz je přítomen, ale my ho nevidíme, je zase pro mě jako vlastně jako strašně zásadní, že vlastně že tam vlastně jako je, jenom je tam v momentě, kdy my si stoupneme před ten diaprojektor a vlastně se nám promítne třeba na břicho, nebo tam dáme ruku, nebo vlastně jako on tam prostě jako vidět úplně přímo není. Je vlastně prostorový. A
tady je vlastně taková oranžová stěna, tím pádem se ta výstava šla jako, tam je zvykem vlastně chodit zprava většinou. Tady se šlo jako vlastně tudy a pak tam se zastavilo a pak se muselo jít zase zpátky. Výstava začínala tady tou stěnou vlastně, která je, to je teda fotografická emulze, která ale není vyvolaná ani ustálená, takže ona se jako natřela. A pak během těch dvou měsíců nebo tří, dvou a půl měsíců, co tam trvala ta výstava, tak vlastně tmavla a degradovala a měnila se, vlastně jako žila, vlastně jako byla nějakým způsobem jako účastná a sedimentovala nějakým způsobem. Na ní je fotka, kde, asi nemám detail, ale to není podstatný, je tam takový žlutý pruh. Tam jsem chtěl jako nastínit, vlastně jako otevřít vlastně ten způsob toho uvažování, vlastně jak číst tu výstavu, nebo jak číst vůbec ty obrazy, které na té výstavě jsou. Je to, ta fotka je určitým oknem, to je taky jako vlastně, že fotografie je určitým oknem. Díváme se na baráky, kde je spousta oken a je tam ten vlastně to gesto vlastně té barvy, kde my se toho dotkneme. Že vlastně chtěl jsem jako zdůraznit, že vlastně jako ta fotografie není pouhým oknem, ale je i tou fotografií samotnou. Takže vnímat i tu fotografii jako věc, který se můžeme dotknout a na kterou je možné vlastně jako čárnout. Takže proto je tam ta jako barva, aby to jako přítomnilo vlastně tu fyzickou přítomnost vlastně toho samotného jako té fotografie a nejenom jako ten obraz. Tady jsou takový velkoformátový obrazy kmenů. To je v zámecký zahradě, kde ty kmeny mají asi 300 let a vlastně mají, přeháním asi, ale jsou dutý, většina z nich jsou dutý a je do nich vlastně vidět a jsou vlastně takovou jako určitou jako smotněným stářím. Takovým jako zase jako vlastně si i to, že si vlastně jako pamatují vlastně těch několik jako generací v sobě mají zaznamenaných. Je to v Českém Krumlově v zámku, takže vlastně jsou i takový jako ošetřovaný vlastně a jsou opravdu jako historický vlastně stromy. A ta slupka vlastně, nebo ta formálnost, ta plastičnost vlastně toho, ty věci měla doprovázet vlastně to, že je to baritový papír, který má tendenci se jako rolovat, má jako už vlastně, když se na něj díváte, tak vlastně nemůžete jako ho přehlídnout vlastně ve svý jako fyzický jako toho pocitu a jsou zvětšování jedna ku jedný zhruba, takže vlastně jako vy tam, tady ta fotka vlastně je focená docela širokým sklem, širokým objektem, takže vlastně jako je, to vypadá, že tam je dost prostoru, ale vlastně jako to bylo dost stísněné, takový, jako že tam vlastně bylo takový stromořadí, takový jako hutnost. Tady ještě jednou ta emulze, předtím stojí jako ty kameny takhle, jsou tam jako přítomný, jsou tam přítomný, nechtěl jsem je fotit, protože jsem je mohl přinést, byli malí, tak proč bych je fotil. A chtěl jsem je tam mít, takže nepotřeboval jsem mít jejich obrázek. A tady jsou fotky chodníků, které pak ještě jako zmíním. Na těch, a to jsou černobílé fotky, vlastně teď stojím, zase mám to plexisklo. Kouka a vidím vlastně ty černobílé. A pak v momentě, takhle se to obešlo z druhé strany, tak tady ještě svítil vlastně jeden diaprojektor, kde svítil jeden obrázek, který vlastně jsme nemohli minout, vlastně ten objektiv byl širokolej přes ty dveře, takže vlastně vždycky, když jsme tam prošli, tak vlastně se nám to někde jako, my jsme se tam zachytili. Promítal jsem tam ten obraz z té pozvánky, kde tam je to zepření těch koní. Aby se mi tam vešel, tak jsem ho rozstřílel, takže už ho bohužel jako, jsem ho jako, už ho nemůžu jako použít. A byly tady tři diaprojektory, jeden tady promítal takový jako monochromy, přefocený modrý jako barevné tóny, takže tady to třeba není vidět, protože se to jako ztratilo. Je tam zrovna světlá modrá, ale vlastně se tam měnily jako od stíny modrý. Takové jako, tady to je trošku vidět. No, tam moc ne. Tady je takové jako, je to prostě modrá vlastně jenom jako, třeba jako abstraktní vlastně jenom modrá. A tady ten svítí tam a my vlastně se můžeme podívat skrze ten filtr na ty černobílé fotografie, nemůžeme tam vstoupit. A vlastně díváme se na tu sérii fotografií v celku, ale oranžovou. Vlastně vidíme černobílou fotografii skrze vlastně určitou jako barvu. Takže vlastně ten pozměněný vlastně jako to vnímání bylo vlastně jako cílem, že vlastně jako projít tu výstavu vlastně ještě tím, že se musí jako člověk vrátit, tak vlastně jsem chtěl, aby jako se tam změnilo to vnímání na ty obrazy, vlastně nějaký jako
co nejvíc jako apelovat na to pochopení vlastně toho vlastně, aby to nebylo jenom jako že obrazový a zobrazivý, ale že tam je něco jako jako ten jiný pohled vlastně zkusit vlastně jako na to koukat jako jinak. A stejným způsobem, tady to další, tohle bylo asi za půl roku potom, takže vlastně jako jsem měl možnost vlastně zase to jako realizovat skrze jako výstavu, jako pokračování toho. Samozřejmě se jmenovala zase jako Skamenělina, ale v podstatě tam nebyly úplně ty samé věci, i když z části jo, ale princip téhle výstavy bylo to, že vlastně přijdete na výstavu, která je už jako vlastně jako minulostí, je zdokumentovaná a vy na tu výstavu nevidíte skrze jako ty obrazy na stěnách, ale vidíte je skrze katalog, že vlastně jako jenom práce vlastně s nějakým tím médiem, jako že vlastně jako jestli tu práci vidím skrze médium výstavy nebo skrze médium jako katalog. Takže jsem nainstaloval výstavu, která je jo, a tohle mám fakt blbý, tak ještě, tak já to možná tady otevřu z tohohle. Výstavu jsem nainstaloval, vypadala takhle. Tady jsou ty kameny. Vlastně tady jsem dost takový použil podobný princip. Přidělal jsem nějaký kytky, který jsem jako roztáhnul do takových jako do takových opravdu jako sbírky. A před vernisáží jsem ji vlastně jako jsem ji jako nainstaloval, sfotil, sundal. Sundal jsem ji tady dozadu, tam je taková malá místnost, tam kde byly ty kytky a jo, a nechal jsem z toho udělat katalog z té výstavy vlastně. A tady to sklo je to, co na čem byly ty šutry tady válejí vzadu a tady jsou ty fotky jako srolované. Chtěl jsem, aby ta výstava vlastně jako byla tam, ale vlastně nebyla jako na té stěně. Vlastně, aby jsme na ty věci koukali jako na věci, vlastně, že ten obraz je vlastně srolovaný. Jako, že to, že ho nevidím přesně ten kmen, o to úplně nejde, že vlastně vidím, že tu věc. Ještě k tomu byly vlastně tady fotky nějaký jako navíc, něco tam bylo. To je fakt hezký, ty srolované fotky jako ty kmeny, že to je dobrý, ne? To jako, no. Z opáky, úplně banálně jako. No. No. No, jako prostě tam byly, no, jakože vlastně se tam dalo se do nich podívat a tak. A tady jsou vlastně složený ty, a vidím jenom nějaký vrchní, je to vlastně nějaký jako... Ale vidím to v té hmotě, že vlastně jako já jsem chtěl vlastně zrušit tu zobrazivost, vlastně ty obrázky, vlastně sundat ty obrázky, aby se nekoukal na ty obrázky, ale vlastně mi šlo o tý post, jak docílit, abych prostě řekl tu podstatu vlastně tý práce, že to je prostě určitá jako skamenělina. A není to prostě jako obrázek na stěně. A jakmile jsem použil ještě tady ty... Tady to... Tyhle kytičky, tak vlastně jako... to bylo jako příliš jako vlastně hezký vlastně. A zapomínal se vlastně. Jako najednou okamžitě se mi to... jsem dokázal udržet vlastně toho diváka, aby se ne... tam jako neobdivoval něco, jako co já nechci brát. Takže jsem to sklidil. A nechal jsem... A udělal jsem z toho katalog, který vlastně... On daleko, ale... Možná ukážu. Ten katalog vlastně vypadá takhle. A... Tím, že vlastně jako vy přijdete na výstavu, která vlastně už byla a vlastně jako a teď na ní koukáte skrze ten katalog, takže vlastně tady je a vlastně jak se to jako opakuje, tak ten katalog vlastně vypadal takhle, přičemž ta oba a vevnitř jsou ty fotky, které jste viděli, ty černobílé té výstavy a ta obálka je vlastně jako toto, což je toto. A vlastně tím se to jako mělo vlastně jako zaciklit a není tam žádný text, je to vlastně jako jenom prostředek pro nějaký jako komunikaci vlastně. A možná jako prezentaci. A zároveň se to má stát vlastně jako určitým jako objektem vlastně součástí toho jako artefaktem. Tak proto tam vlastně není žádný text, aby to bylo jako
vlastně jako součást té výstavy. No a protože to jsem jako narval dozadu, takhle, tady, dozadu a nechtěl jsem tu přední část úplně nechat vyprázdněnou. Protože by to vypadalo jako, že to je nějaký jako gesto ze 60. let mi přišlo, tak jsem chtěl navázat, jako, nebo tam jako navodit nějaký pocit, jako intenzivní pocit nějaký výstavy. Že jste na výstavě, že jsem jako nechtěl jako mít takový to, že přijdete jako aha, tady jako je sklizená výstava, je vzadu. Ale jako, že jsem chtěl, aby tam byl ten pocit toho, že vlastně opravdu ta výstava jako teď s ní jsem, jako, jo, žádný jako pochybnosti. Takže sklizená vzadu. Jenže je sklizená vzadu. A tak jsem vyměnil zářivky za modrý, což ono to probíhalo v lednu, takže vlastně v 6 hodin byla už jako tma venku a ještě jsem tady dal jsem dal folie do skla, do výloh, takový matný, aby vlastně mi tam nerušila ta ulice a když jste vešli tady těma dveřma, tak vlastně jste přišli do takového jako fakt hnusného žele, takový jako modrý barvy, která byla extrémně jako nepříjemná, že jste přišli z té tmy a najednou přijete do intenzivního, fakt nepříjemného modrého světla. Takže jako tam pochybovat o tom, že jste někde na výstavě, jako, vlastně, nebo jako, že jste někde vlastně, jako, někde, kde to vlastně není úplně přirozený, nějak fungovalo. Tím, že vlastně každý chtěl vyjít zase ven, jako, a chtěl se tomu jako vyhnout. Jo, ono to tam takhle svítilo vlastně jako vzadu, takže vlastně to bylo takové jako klidová, jako chillout jako vzadu, no. Takže tam vlastně jako to táhlo, ale vlastně tady v tom prostoru vlastně skoro takhle vypadala ta vernisáž téměř. A tady jsem dal jako sokly, protože jsem tam chtěl ještě jako navodit nějaký jako vlastně tu forma toho, že vlastně použít jako, že teď jste na výstavě, ale ta výstavě, jako že modrá, ale vlastně jako to mělo být jenom médium vlastně jako, ale vyprázdněný, vlastně jenom formální. Vlastně jenom, to, protože ten obsah byl jako v té zadní místnosti. Takže jak udělat jakoby tu hutnou vlastně jako formální záležitost té výstavy, tak jsem tam použil sokly jako atribut vlastně výstavní a použil jsem tady porcelán Antonína Tomáška, který má ten porcelán jako bílej. A to spojení mi vlastně jako přišlo, že by to vlastně, protože on tam vlastně třeba, tady to jsou no to asi nebo vlastně to je vlastně jedno, ale jako tady to je třeba jako postava jako rozrotovaná, že vlastně jako s tou linkou a s nějakou jako formou, ale vlastně jako s promyšleným vlastně obsahem, tak vlastně mi to přišlo, že vlastně jako ty jeho věci mají vždycky vlastně jako ta výsledná jako ten tvar je hrozně důležitý pro to, jako co to celá ta jeho věcička jako znamená, ta váza. Jako je tady to je postava a tady to je amfora, která to tam mám ještě tady. Tady to je amfora, která vlastně jako je vzhůru nohama a vlastně jako by ta hra vlastně s tím tvarem je tam jako přítomněná. A je bílá, to bylo tak jako dobrý, že vlastně v tom modrém světle vlastně najednou dostala jako vlastně jako jiný, jako vypadala jinak, vypadala modře zkrátka. A to, že je to spojený s tím porcelánem, se mi líbilo v tom, že on vlastně vytvoří nějaký prototyp, u kterého jako udělám formu. Tohle třeba z roku 2007 mám pocit a od té chvíle vytvoří jako jistý negativ a od té chvíle jako seká ty reprodukce. Což já s těma negativama dělám vlastně to samý. V roce 2007 nafotím hotel Zenit a od té doby ho můžu jako reprodukovat. Mě ten negativ při každé reprodukci trošku se jako kazí, jeho forma se taky kazí. Takže vlastně nějak mi to přišlo, že to vlastně jako vlastně nějaký jako to pojetí je tam vlastně podobný. Tak proto je tam ten porcelán a proto tam jsou tyhle ty jako předměty. Tak a to bylo v roce 2015 a v lednu a tohle je Drdová galerie to, na Šiškově. A jo, ten sudek, no, ten sudek nemám na webu, tak sudek mám tady. A sudek je teďka od 13. dubna do 21. května. Takže to tam ještě bude. A tam jsem, tady to je vlastně jako z pozvánky fotka, kde je, tam je vlastně jako je to samostatný domeček, zahradní ateliér.
je tam jako ústřední tady to okno, který mi přišlo jako strašně důležitý vlastně jako zapojit do té výstavy a vlastně nejenom to okno, ale i vlastně i ten exteriér vlastně, který tam je, protože když se projde vlastně tou brankou, tak vlastně už jako už se jako se zdá, že vlastně jako už jste vlastně na výstavě, protože už koukáte skrze okno dovnitř. A už vlastně jste v prostředí té zahrady, která vlastně je součástí vlastně toho Sudkova ateliéru. Takže jsem jako to propojení vlastně toho té zahrady a toho vnitřku a tak mi přijde jako dobrý. Tak tady je barevná folie, která zvenku je takováhle, taková zrcadlová, no ne takhle hezká, tady to nevzniklo nějak, ona je spíš taková zlatá. A víš, asi jo. A vlastně se tam zrcadlí ta zahrada a když se vevnitř svítí jedno světlo, tak vlastně jako na určitých místech vlastně vidíte dovnitř, ta folie taková jako speciálně optická, že vlastně jako je zároveň zrcadlem. Druhý je to takový to stejný princip, jako je v těch vyšetřovacích místnostech v těch kriminálních seriálech, že vlastně jako ty, jako jedni vidějí dovnitř a druhý ne. A tak tenhle princip funguje stejně, že vlastně jako venku je zrcadlo. To zrcadlo, se to klišé toho zrcadla se tam objevuje. Když se tam takhle jako svítí, tak vlastně to prosvítá a vidíme skrze, když... U té folie mě mnohem víc jako vlastně bavilo, spíš než to zrcadlo, to bylo takový jako moment navíc, ale ona je barevná a mění barevnost v úhlu, jak se na ní díváme. Že vlastně jako když chodíme kolem, tak vlastně se mění vlastně, že je to od nějaký jako žlutý přes zelenou až do modrý. Že vlastně jako v jakým jako pohledu, tak to má jinou barevnost. Takže když já se podívám tady z tohohle, tady je vlastně vidět, že je jako zeleno-modrá. A tady v tom je jako čistě fialová. A tady to je určitě jako zarámování vlastně. Jako a je to vlastně určitě jako takový jako živý obraz, ne, no vlastně, který se mění barevně, mění se kompozičně, mění se tvarově. A je vlastně nějakým způsobem živá. Já jsem chtěl oddálit, ona se k tomu vždycky vlastně dělá u toho Sudka, tak jako tradičně tady to Leporello, který chodí jako pozvánka na výstavu a já jsem chtěl, aby vlastně ta výstava byla v momentě té vernisáže, takhle dám, té vernisáže byla vlastně, už měla určitou jako paměť, aby byla už vlastně jako stará. Aby už měla určitý jako nános, aby určitý jako sedimentaci, takže vernisáž nebyla 12. večer před jako tím dnem toho 13., kdy se to ta výstava jako jako vlastně začínala. Ale vlastně ta vernisáž byla až o týden později, aby vlastně jako nabrala určitý jako určitou jako už jako svoji paměť a určitou jako svoji jako přítomnost a existenci. A zároveň mi to umožnilo udělat tu pozvánku tak, aby na ní nebyly, aby tam byly obrázky už jako z výstavy, že aby už to vlastně jako zvu na výstavu, kterou vlastně jako nějakým způsobem jako zahajuju, dejme tomu, ale ta výstava už jako je, už vlastně jako má, už jako trvá, už tam ta minulost. Na té vernisáži se vlastně jako tak stane, že vlastně tam jako vlastně ta přítomnost té vernisáže a pak je tam nějaká budoucnost, jak se to bude odvíjet dál, nebo bude a ta minulost už tam jako nějakým způsobem jako proběhla. Já jsem tam některé věci vlastně jako zopakoval. Tady ta dokumentace není úplně jako vhodná, protože se tady svítí nahoře. V tom reálu se tam nesvítí, takže to vypadá. No. Já ani nevím, jak to vypadá, že se svítí. Ono už je světlo a já tady odcházím 6. No to je dobře, to paní pochopila, no on chvilku to trvalo, ale pak to pochopila dobře, protože právě vy, když tam jste, tak vlastně to osvětlený jenom vlastně tou folií a mělo by tam být jenom fialový. Jediný světlo, který svítí, je tady na tu horu, což teďka asi tady, když jsem to fotil tím mobilem, tak to prostě jako tady. No, ona by tam musela došáhnout totiž nahoru, no to není úplně jednoduchý, no, ale vlastně jako je tam zase ten filtr, který už jsem jako vlastně v té skamenělně vlastně na každý tý výstavě vlastně použil a je to vlastně jako určitý jako to postavení a jako ta situace vlastně té výstavy, že se vlastně jako čte v tom rozpoložení toho světelného jako pojetí, no. No, takže to je dobrý, že to nerozsvíceli. Na začátku to rozsvíceli, protože na tý, právě že v té pozvánce se svítí, tak to bylo jako matený.
A opakují se tam vlastně věci, které jsou z té předešlé, jako jsou ty kytky některé. A leží tam tady ta. Tohle jsou ty vázy, což je jako vlastně dokumentace z té předešlé skameněliny, což je vlastně jako určitě jako takový jako to pojítko vlastně, že to je fotka, která vlastně jako, jako že to je dokumentace, to znamená jako, že ona odkazuje na nějakou výstavu, která jako zase byla někdy jindy a ten kontext, který ona ukazuje, je vlastně nějaká výstava, která se jmenuje Skamenělina. Že tam přináší vlastně, není to jako fotka něčeho, řeky, která by tam přinášela jako význam řeky, ale přináší tam význam jako výstavy Skamenělina. A tady je tam taková maceška vysazená, tam jako, těch je tam jako 10. Oni zarostli jako těma huchavkama, že nejsou vidět, ale jsou tam. Takže tady z toho okna vlastně jako máte teoretickou možnost vidět mřížku vysázených macešek. Mřížka jako podobná jako tady. Tam to propojení s tím venkem, vlastně jako přibyly tam kytky. Je tam, a ty kytky jako odkvítají, jsou jako živý a vy vlastně jako vidíme skrze tady tu folii jako, jako jakýsi obraz. A takhle. A pak tam jsou ryby. Tak jsem chtěl vlastně myslím jako ukázat, že vlastně je tam krmím, takže tam jako plave to krmení. A to je nějaká jako výlevka vlastně, nebo vana na praní fotek, která je jako součástí toho itineráře, vlastně té galerie. Tak jsou tam ryby, které tam plavou ve vodě. Takhle. A ty tam vlastně vytváří jako určitý jako živý obraz. Vlastně oni se pohybují v nějaké jako hmotě, nějakým jako taky jako fluidum vlastně jako dvě, které vlastně se tam jako tak nějak jako honí a žijou snad. A jsou tam určitým jako. Proč ho snědli? A teď vidíte, že tam je spousta. Mají tolik krmení. Jako a skončíš. A jsi potom celý život v sudkový výlace. To musím ještě dojednat, jestli celý život. Jako živý obraz. Já nevím, jestli ryby vidí jako nahoru, no. Jestli vidí jako jenom do boku, tak to fakt teda to, no. Oni totiž asi nevědí, že jsou ve výlace. Že si to neuvědomí, ale já jim to říkám, oni nic neříkají, takže souhlasí. Myslím, že jsou v pohodě. Myslím, že máš takovou jako hezkou navýšku. No a ty ryby tam vlastně vytváří jako to pojítko vlastně s tou folií, vlastně, kde vlastně kolem který chodíme a ten obraz se mění, je živej, vlastně jako usazuje se v naší paměti. I na tu vernisáž vlastně se mohlo stát, že tam někdo, třeba Hinkovi se to vlastně stalo, že tam přišel vlastně i předtím, že vlastně tu výstavu už znal, že vlastně šel na vernisáž, na něco, co už si vlastně jako pamatuje a už to vlastně jako viděl. Jo. Tam jsou ještě velké ryby, ty jsem tam vzal jako, no. Kdyby to tam ty velký nedali. To bylo jako, no, to bylo náhradní řešení. To tak vidíte, jak jsem připravený, jako mám vždycky jako záložní plán. No a k tomu vlastně jako jsem u té předchozí těch dvou, tam vždycky byl jako nějaký kurátorovaný text. Nebo kurátorský. A tady v tom případě jsem vlastně jako jsem si říkal, že to zkusím vlastně jako nějakým způsobem pojmout jako sám a být vlastně jako upřímnější, o to víc naivnější. A takže vlastně tady jsou na té výstavě jsou tady v tomto je nějakých jako nevím několik otázek vlastně skrze který vlastně mají být tím. Chtěl jsem být trošku jako takový jako přístupnější. Tak jsou tam sepsané jako takové otázky. Tady jsou pak natištěný, skrze který vlastně se jako naivně a dětsky dívám vlastně jako na tu skamenělinu jako takovou vlastně na tu tvorbu vlastně těch tý série nebo tý série těch výstav vlastně, které jsou. Zároveň ten že se to ten název vlastně nemění, že je furt stejný.
Můj švagr se ptal, že jako kdy tam může jít na tu výstavu, tak jsem mu říkal, jako, že jo, můžeš jako v neděli a tak, a že já ale nemůžu, a tak jsem mu přinesl pozvánku, dal jsem tu pozvánku, abys tam dohledal tu adresu, a pak večer mi nějak volal kvůli něčemu jinému a říkal, dobrý, já jsem ani nešel, jsem to už viděl v Budějovicích. A jsem říkal, jako to právě jako nepochopil, protože prostě ten název je stejný, ale jako, že je důležitý vlastně jako, že to je vlastně jako jinak. Je důležité, že tam je ten jako ta vrstva vlastně jako je to vlastně to pokud to můžu říct jako dílo, tak vlastně to dílo není ta fotka, ale vlastně jako ta výstava, vlastně ta situace. Takže je to ze série vlastně jako Skamenělina, ale proto se to jmenuje i furt stejně, protože to je vlastně jako rozšiřování jako jednoho tématu v různých situacích. A tím bych to asi teda jako zakončil a myslím, že jsem přetáhl a unavil.